Eldar, kdysi dávno známý také jako Aeldari, to bylo před pádem jejich říše, nebo Asuriany, následníci Asuriana, hlavního boha jejich panteonu, jsou prastará humanoidní rasa. Jejich říše se před mnoha tisíci lety rozkládala téměř po celé galaxii, ale nakonec se zhroutila jejich vlastní vinou. Jak se říká, pýcha předchází pád. Jejich arogance a životní styl se ozývaly ve Warpu a dali tak vzniknout čtvrtému bohu chaosu jménem Slaanesh. Jeho zrod zcela zmrzačil Eldarské impérium a donutil přeživší uniknout na obrovských lodích zvaných Craftworlds do různých částí galaxie. Nyní jich zbývá pouze malé množství a jejich menší počty vyvažují perfektní disciplínou a uměním bojovat a přežít. Z historie této rasy nám není známo mnoho. Jejich původní svět byl zničen během událostí doprovázejících pád Eldar a to málo, co zbylo z jejich kultury, se předává vyprávěním příběhů, písněmi a tancem. Co se týče stavby těla, Eldar jsou lidem velmi podobní. Jejich končetiny jsou štíhlejší a delší než lidské a jejich obličejové rysy o mnoho ostřejší. Největší rozdíl mezi člověkem a členem této rasy je však patrný až v momentě, kdy se začne Eldar pohybovat. Každý, i sebe menší pohyb, je plný hbitosti a elegance, o které si my můžeme nechat jen zdát. Eldarská mysl, byť obecně dosti podobná lidské, lne mnohem více k extrémům. Díky tomu jsou sice extrémně inteligentní, ale všechno prožívají také mnohem intenzivněji. Pro srovnání, když by člověku umřelo nějaké prehistorické zvíře, třeba štěně, bylo by to sice smutné, ale časem se z toho ona osoba dostane. Aby se však člověk mohl vžít do kůže Eldara, je třeba představit si něco jako vyvraždění celé rodiny bandou orkských nájezdníků. Tato přirozená náklonnost extrémně silnému prožívání emocí je ovšem dvousečná zbraň. Eldaři jsou schopni prožívat život tak intenzivně, jako nikdo jiný, a jejich schopnost vyjádřit emoci jak slovem, tak například tancem, je naprosto nepřekonatelná a vyzařují přitom neskutečné množství energie. Ruku v ruce s takovým potěšením ze života jde také smutek. Mučení, které dokáže tento lid prožívat, je stejně nesrovnatelně silné jako potěšení, které můžou zažít. Z těchto důvodů je pro ně nezbytně nutné, aby stále udržovali svou mysl v rovnováze a nenechali se strhnout emocemi, protože pokud by se toto stalo, byli by odsouzeni opakovat peklo, které prožili při pádu své kdysi mocné říše. Bez ohledu na to, jak mocní a obávaní Eldar jsou, jejich počty se neustále tenčí a zbytky jejich civilizace stojí na pokraji zániku. Historie Eldar se táhne tisíce až miliony let do minulosti. Jejich impérium se rozkládalo přes většinu galaxie, jejich nespočetné flotily mohly zasáhnout kdykoliv a kdekoliv, jejich vojenskou nadvládu nedokázal ohrozit žádný jiný inteligentní druh obývající galaxii. Avšak žádná armáda a žádná flotila nemohla zabránit zkáze, která přišla. Jejich vinou přišel pád, který rozdrtil nejmocnější státní útvar v galaxii do té doby. Jejich vinou byla populace říše rozptýlena a domovský svět navěky ztracen. Jejich vinou byla vyvražděna drtivá většina jejich panteonu. Jak jsem již říkal, pýcha předchází pád. Ztraceny v širém vesmíru, Eldarské Craftworlds plují prostorem daleko od přátelského svitu a tepla hvězd. Z jejich oken hledí do temnoty zbytky lidu Eldar, lidu jehož sny změnili celé planety v prach a pásy asteroidů a uhasili množství sluncí. Když byla jejich říše na vrcholu moci, jejich světy byly ráji, jejich moc byla na božské úrovni a jejich armády nezastavitelné. Časem se Eldari stali arrogantní, do sebe zahleděnou rasou, čímž si přivodili téměř absolutní zánik. Části z nich se podařilo prchnout na zmiňované Craftworlds, obrovská vesmírná plavidla, části se podařilo osídlit pár světů v odlehlých částích galaxie. Od toho nejhoršího, co je mělo od té doby pronásledovat celé jejich dlouhé životy a ještě dále potom, však úniku nebylo. Kdysi dávno, vládli Eldar neomezeně. Sami byli pány svého osudu a měli právo na to být zcela neomezenými vládci všeho, co měli na dosah. Pro tuto pýchu možná měli dobrý důvod, jelikož nikdo v galaxii se jim nebyl schopen jakkoliv postavit. Byli přesvědčeni,
že jsou zcela neohrozitelní kýmkoliv a čímkoliv. To mohla být pravda, jelikož se skutečně nemohl najít nikdo ani tak vzdáleně mocný jako oni. Tedy nikdo v jejich okolí. Opravdové nebezpečí se skrývalo v jejich středu. Něco mnohem horšího než invaze cizího druhu nebo nějaká nákaza. Eldar se v tuto dobu dostali do bodu, kdy nic nebylo nemožné. Zcela ovládli labyrintovou dimenzi, Webway, a hvězdy povstávaly a umíraly na jejich rozkaz. Světy, které vypadaly jako ráj, byly postaveny tak, aby Eldar nemohli opakovaně prožívat to nejhlubší potěšení, aby jejich smysly mohly být stimulovány na maximum. Prozkoumávali každičké tajemství, které čas a prostor skýtali, vedli krátké a rychlé války, kde drtivě vítězili nad zhořklými nekrony nebo kýmkoliv, kdo se je pokusil ohrozit. Prvek, který na Eldar přivedl zkázu, byla jejich potřeba neustále uspokojovat všechny jejich tužby a užívat si každou situaci do maxima. Už dávno nepotřebovali manuálně pracovat, jelikož společnost poskytovala vše potřebné. Žádná velká snaha jednotlivců nebyla vyžadována, takže množství Eldarů mohlo po dlouhá staletí bez přerušení hasit svou každou touhu. Hnání neovladatelnou zvědavostí, velká část se poddala hedonistickému způsobu života. Různé kulty se začaly objevovat na mnoha světech za účelem zkoumání ezoterična a temných praktik. Nejdřív v malé množství tyto kulty se rozvinuly a postupně ovládly celou říši. Existoval však určitý počet Eldarů, kteří nesouhlasili a nejmoudřejší z proroků prohlašovali, že tato cesta může vést pouze ke zkáze. A tam taky nakonec vedla. Část eldarské populace uprchla a začala stavět craftworldy v odlehlých částech říše, část se jich pokusila změnit společnost doma. Každopádně většina z nich si dále užívala svého zvráceného života. Postupem času se situace pouze zhoršovala. Bratr bojoval proti bratru, pro potěšení vraždil jeden druhého. A u vraždění to nekončilo. Potoky krve tekly eldarskými městy, sadistické orgie se odehrávaly v honosných sídlech na denním pořádku. Zvrácené šílenství, které zachvátilo téměř celou rasu, nabíralo každým okamžikem nových rozměrů. Warp, nehmotné zrcadlo materiálního univerza, se svíjel v porodních bolestech. Nový bůh, který měl přinést zkázu tak mocné rasy, se pomalu, ale jistě probouzel k životu, vyvolávajíc přitom masivní bouře, které roztrhaly na kusy tehdejší první mezihvězdy státní útvar lidstva. Kulty podporující mučení a vraždění zcela podkopaly budoucnost Eldarské říše. Jistě, na každý státní útvar by to mělo negativní účinky, ale díky jejich silným mentálním schopnostem to bylo ještě mnohem horší. Pýcha, nestoudnost, morální úpadek, zvrácenost. Tyto činy se odrážely v moři Warpu a temná, neurčitá masa pomalu nabývala tvaru. Posílena dušemi mrtvých eldarských vrahů, temnota se konečně plně rozvinula. Velký nepřítel dorazil. Až příliš pozdě si kdysi krásný národ uvědomil, že stvořil Boha k obrazu svému. Slaneš, požírač duší a zkáza Eldarů, se probudil. Neexistoval jediný Eldar, který by to v ten moment nepocítil. Se zavitím, ve kterém bylo cítit surovou brutální sílu Warpu, začal Slaneš řádit. Mentální řev se prohnal galaxií a vyrval duše z těl všech Eldarů, kteří se zrovna neskrývali v nedotknutelných trupech obrovských craftworldů nebo v temných zákoutích labyrintové dimenze, kde se schovávali především ti nejzvrácenější ze zvrácených. Nespočetné biliony obyvatel nejmocnější říše galaxie vykřikly v beznaději a bolesti, jejich prázdné schránky padajíc k zemi. Duše Eldarů, neschopné se bránit, byly pozřeny Slanešem bez jakékoliv šance na znovu zrození. Nový bůh potěšení se spokojeně usmál a zhlédl galaxii, která jako jablko právě dozrála. Byl nejvyšší čas ke sklizni a tu si nemohl nechat ujít. Pouze málo Eldarů bylo ušetřeno. Naděje se změnila v beznaděj, ráj v peklo. Hurikány a bouře řádily skrz vesmír, vraždíc kohokoliv, kdo se nešťastně připletl do cesty. Psajkři všech národů trpěli bolestí. Pociťovali smrt, bolest, šílenství, k
které brutálně ničilo životy obyvatel mnoha světů. To, co bylo srdcem říše Eldarů, se stalo okem hrůzy. Démoni se vyžívali v surové energii varpu uvolněné pádem říše, princové chaosu a jejich uctívači vládli na kdysi zlatavých světech, proměněných v oheň a temnotu. Jak jedno impérium padlo, jiné povstalo. Lidstvo se během několika tisíc let od pádu Eldarů vyšvihlo na vedoucí pozici a teď jsme to my, kdo kontroluje galaxii. Císař nám dal, co nám náleželo. Teď jsou hvězdy naše. Po pádu následoval dlouhý a bolestivý úpadek. Nebezpečné a drsné světy, kam prchli někteří Eldar, jim však svým způsobem i pomohli. Díky prostředí se dokázali soustředit na asketický způsob života, který jim neumožňoval užívat si různých zvráceností. Časem dokázali nalézt rovnováhu a vyhnout se nebezpečím, které všechno kdysi zničili. Jediné, co teď mohou dělat, je schovávat se a bojovat s nepřítelem, kterého lze jen těžko porazit. Ukrytí hluboko v labyrintové dimenzi, přeživší příslušníci sadistických a zvrácených kultů stále přežívají a stále pokračují v tom, co dovedlo jejich kdysi mocnou říši ke konci. Temní Eldar si hluboko v srdci uvědomují, že i přes jejich veškerou snahu oddálit smrt, jednou si pro ně zkrátka přijde. A jakmile přijde, bude jejich duše odsouzena k věčným mukám a teroru z rukou Slaneše. Jako kdyby nebyl nenasytitelný hlad boha po eldarských duších dost velký problém, musí se vyrovnávat s tím, že galaxie už není jejich doménou. Imperiální vojska s nadšením dobývají celé hvězdné systémy a ničí množství různých nepřátel a nebezpečí. Byť nás Eldar vidí jejich minulá selhání, jsme to především my, kdo je v první linii boje proti chaosu. Potom tu jsou orkové. Mnoho eldarských proroků došlo k závěru, že orkové dosahují kritické hranice, co se týče jejich množství. Pokud by se totiž orkské hordy dokázaly nějak sjednotit, což je sice nepravděpodobné, ale toto nebezpečí tu přeci jen je. Mohu k tomu dodat snad jen to, že na řešení již určité skupiny v Impériu vytrvale pracují. Ale abych se vrátil k tématu. Pokud by se orkské hordy jednou sjednotily, ani eldarská mazanost a šikovnost by nedokázaly zabránit tomu, aby ty mizerné zubaté houby utopily galaxii v krvi. Jak 41. tisíciletí končí, staří nepřátelé nabývají sil a noví přibývají. Z těch nových jsou zdaleka nejhorší obrovské flotily tyranidů. Nespočetné biliony těchto hmyzích kreatur překročily mezigalaktické prázdno z jednoho prostého důvodu – krmení. Eldarské světy, které jsou nejblíže nekonečnému prázdnu, jsou naprosto ideálním cílem pro rasu nenasytitelných bioforem. Ale tyranidi mají jedno plus. Jsou, prozatím, upoutaní jen k okraji galaxie. Z hrobek vstávají také nekroni. Prastarý národ téměř nezničitelných nepřátel, se kterými už Eldaři měli před miliony let tu čest se utkat na bitevním poli. Nepřátelé možná tyto děti hvězd převyšují, co se týče počtu, ale zcela jim schází šikovnost, inteligence a technologická nadřazenost Eldarů. I když stojí proti neskutečnému množství nepřátel, i když vyhynutí je blízko, Eldar se nikdy nevzdají a jsou odhodlaní stát se opět pány svého osudu.